Nazdar kamarádi a fanoušci techniky, zdravím vás u nového videa. Jaký máte názor na elektromobilitu v nákladní dopravě? Smíšený jak já, nebo jste zásadně proti? Uvidíme, co budete říkat na konci tohoto videa. Pojďme na to. Já jsem dostal pozvání od pražského DAFu na představení elektrických kamionů XB, XD, XF do nizozemského Eindhovenu, kde vlastně probíhá výroba těchto aut. Na podzim tohoto roku začíná sériová výroba, takže výrobce tady uspořádal takový promo day pro novináře a influencery, takže pro mě. Dozvíte se o tom, jak toto všechno funguje, co to obnášá a tak dále. Odvezeme se aj v jednom z těchto elektrických kousků. No, myslím si, že vás čeká další zajímavé video, tak jak už jste u mě zvyklí. Ty elektrické auta nejsou úplně jako z hlavy výrobců, ale Evropská unie dala do roku 2030 nějaké nařízení, které je potřeba splňovat. Je to za účelem snížení emisí CO2, probíhá omezení vjezdů do center měst, roli v tom hraje nějaký udržitelný rozvoj a podobně. Samozřejmě zasahuje do toho výroba těch aut, nějaké zřízení infrastruktury potřebné, což je, si myslím, asi ten největší problém. Samozřejmě nějaká cenová návratnost, nebo jak to mám říct, aby se ta elektromobilita vyplatila. Jo, zatím je to ve stavu, že je to spíš, mám pocit, vnucované než chtěné, takže je potřeba. Slyšíte to auto? Já taky ne. Obrovská výhoda elektromobilů je ta tichost. Já jsem teďka v kabině vlastně předváděcího řidiče, jedeme v DAFu XF 350, což znamená výkon 350 kW, to je nějakých 480 koní. Naložených. Celková váha soupravy je nějakých, podívám se do papíru, máme tady 42 tun. A řeknu vám, už rozjezd z parkoviště to byl prostě zážitek. Na to šlápl. Úplně plynule se to rozjelo. Je tady fakt ticho. Člověk si tu jízdu celkem užívá. Jo, teďka sledujete tu akceleraci. Prostě plynule se rozjížděá se 42 tunama. Postupně krásně zrychlujeme. Úplně plynule, žádné prostoje, nebo jak to mám říct, mezi řazením. Máme tady elektronické zrcátka. Když jsem to viděl poprvé v Mercedesu, chlapi na to hodně nadávali. Teďka je vidět, že už je to prostě to rozlišení a všechno posunuté zase někde dál. Když jsem se takto místního jezdce ptal, jak to mají řidiči tady v Holandsku, jako s názorem na elektromobilitu, tak říká, že taky jsou ti lidi rozdělení do dvou skupin. Ti mladší, nebo v uvozovkách mladší, ti by si to rádi zkusili. Plno z nich, nebo plno z těch, kdo si to zkusí, tak říkali, že už nechcou zpátky na svoje auto. A pak jsou samozřejmě zarytí odpůrci, tak jak jsem to říkal v úvodu videa, kteří jsou proti tomu a nechci si to ani vyzkoušet, takže řeknu to tak, že je to asi na postoj každého z nás, jak se k tomu
ten člověk staví, jestli to chce aspoň zkusit. My se pomalu blížíme zpátky na parkoviště. Je ještě zajímavé, řešili jsme, v úvodu jsem říkal, jedna věc jsou auta, další infrastruktura. Jo, ty nabíječky a další věci. Tady ta akce probíhá v Holandsku z důvodu, že samozřejmě výroba DAFu je tady, pár kilometrů od místa, kde jezdíme. Další věc je, že tady už je to prostě trošku dál, ty nabíječky a místa, kde se to dá dělat. Jo, řidič říká, že trošičku konkuruje Belgie, pak jsme se bavili západní Německo a ty další státy mají jako ještě co dohánět. Takže jedna věc je řešit elektromobilitu, řešit auta, tlačit to do těch hlav. Druhá věc je prostě tady ty nabíjecí místa a další věci. Jak postupovat v případě požáru nebo nehody a podobně, tak to má DAF vyřešený následovně. V podstatě každá značka je povinna odesílat hasičům postup, jak postupovat a kde jsou body, kde se vypíná high voltage, jak je to vysoký napětí, ty okruhy. V podstatě na našem DAFu jsou 3 místa, kde se to vypíná. Na každé straně je jeden bezpečnostní loop a jeden loop je i vepředu. My doporučujeme stříhat na 2 místech, je to vlastně i znázorněný na té kartičce, protože když to přestřihnete jednou, může vzniknout oblouk, jistota, takže doporučuje se to přestřihnout na 2 místech. To dělají v podstatě jenom hasiči, není potřeba to využívat při normální nehodě. Jo, když dojde k normální nehodě, řidič prostě vystoupí a to vozidlo je bezpečný, naše baterie nemají tendenci hořet, takže není žádný problém. Vedle je servisní vypínání, to není tak drsný, v podstatě se vysadí ten konektor nahoru a pro vyšší bezpečnost se zajistí s dlouhým zámečkem. A vlastně pak nástavbář nebo kdokoliv může provádět na tom vozidle nějaký servisní zásah, nějakou montáž a tak. U elektrovozidel se samozřejmě řeší legislativa, kdy naraz tady ty auta můžou být delší a těžší, až o 2 tuny. To máme tady dané na štítku z výroby. Tak vlastně jde o to, že aby se podpořil prodej elektrických vozidel, aby se snížil handicap do zatížení těmi bateriemi, tak Evropská komise schválila legislativu, která se označuje jako 96/53 EC, kde jsou i zmíněné výjimky. Nás jako DAFu se týká výjimka 9A, což je délka, protože máme vlastně vozidlo homologované i s aerodynamickými prvky, takže tam máme výjimku na délku a délku soupravy. Plus, jak jsem ukazoval na tom štítku, je tam i změněn paragraf 10b a to je právě výjimka, na kterou se ptáte, a je to možnost mít plus 2 tuny nad legislativní hmotnost. My jsme teda v 3nápravovém DAFu s výkonem 220 kW, což odpovídá nějakých 300 koní. Valíme na dálnici na tempomatu jedaných 80 km za hodinu. Auto je vybavené 3 baterkama s kapacitou 315 kWh, aby jsme řekli nějaké zajímavé čísla. Budeme teďka sjíždět z dálnice. Takže první věc je vypnu si tempomat a vlastně cruising vlastně krásně
volnoběžkou můžu sjíždět, plus můžu zapnout rekuperaci. Ta rekuperace má v DAFu 3 stupně, 1, 2, 3. A jak vidíte, tak vlastně to hodně brzdí. Jo? To je opravdu intenzivní. Já se zase vrátím na nějakou rozumnou hodnotu, abych neblokoval výjezd dálnice. Ale tak. Jo, vždycky, když já si zapnu tu rekuperační brzdu, v podstatě při uvolnění toho pedálu dochází k rekuperaci a k brždění. V podstatě teďka tím, že já mám vlastně zapnutou tu rekuperační brzdu, dochází, lidi z tomu říkají one pedal driving, jo? Že já jsem schopen prostě řídit vlastně celé vozidlo akceleračním pedálem, čili plynem, kdy v podstatě podle toho, jak se šlápnu plyn, tak buď zrychluji, a když povoluju plyn, zpomaluji. Začíná ta rekuperace, takže brzdný efekt. Je to právě třeba ideálně u těch komunálních služeb, city logistika, doprava po městě, protože je to velmi komfortní, po čase si člověk zvykne na to, že může řídit to vozidlo prostě plynovým pedálem. Jo, když já prostě mám zapnutý ten první stupeň rekuperace, když to povolím, tak vidíte, jak to docela krásně brzdí. Za mnou nikdo není, tak a to, jo, teďka udělám 2, 3 a v podstatě já to vozidlo jsem schopný zastavit bez šlápnutí na brzdový pedál. Plné nabití je zhruba za hodinu, takže za tu 3/4 hodinovou pauzu povinnou se to nabíjí na nějakých 80%. Jak je to vlastně, toto legislativně, je pauza braná jako pauza, nebo je to pracovní úkon, nebo jak se tady toto řeší? Bohužel to není úplně zcela jasný, teďka dochází k velké diskuzi, vlastně v tom je velice aktivní ČESMAT. ČESMAT, protože vlastně řidič po dobu toho nabíjení nic nedělá, že? Takže ČESMAT je proto, aby to bylo braný jako pauza, jako odpočinek, kdežto zástupci dopravců, nebo spíš té části jakože odborový, ty jsou proto, aby se to označovalo jako práce. Jo? Takže ještě to není úplně jasný, je dobrý prostě sledovat tu komunikaci a zprávy. Jo? Takže ČESMAT je proto, aby se to bralo jako pauza. Jsme tady na předváděčce, jezdí už nějaké elektrické DAFy u nás v Česku, nebo jaká je situace tady s tímto? DAFy máme v republice zatím 2, ty jsou na importu, momentálně jsou u nástavbářů. My jsme se rozhodli jít cestou ukázat elektrické vozidla spíš z pohledu distribuce, takže obě jsou podvozky, na těch podvozkách bude chladící box a někdy na podzim, až bude hotová nástavba, to bude normálně do provozu, zákazníci si to budou moct vyzkoušet, novináři si to budou moct vyzkoušet, takže zhruba tak od podzimku to bude. Jinak nová generace DAF Electric ještě nejezdí v České republice. A napojení toho chlaďáků na podvozek probíhá jak? EPTO, vlastně podvozky, laicky je to zástrčka. Jo, a v podstatě nástavbář si vybere dodavatele toho PTO, DAF to řeší pomocí třetích stran, takže nástavbář nebo zákazník si může vybrat PTO podle svých potřeb. Jo, tak vidíte, teďka jsem dal pedál tak, aby jsme jenom pluli, teďka si tady pustím pedál, abych ukázal brždění, tady v té šikaně si přibrzdím na rekuperaci, zase stlačím plynový pedál a klidu zvolna prostě zrychlím do nějaké té potřebné rychlosti v obci. Tady je 30 km/h limit, proto jedeme takhle pomalu. Jo? Tady vidíte, je taková speciální úprava, ono to vypadá jako jeden pruh, ale jsou to 2 pruhy. Jo? Tady se musíte míjet, proto tady takhle vidíte, jsme v tady protisměru vidíte vozidla, takže tady to mají udělané tak, že po stranách mají cyklostezky a funkční prostřední pruh a tady ty protijedoucí vozidla se musí nějak slušně míjet a slouží to vlastně k omezení toho provozu, omezení rychlosti, nejenom cedulí, ale vlastně i provozně. Holandská specialita ve městech. Tak, přesně tak, města a obce, vesnice jsou prostě takhle omezený. Lidi ještě určitě zajímá cena. Můžete nám říct něco k tomuto? Je určitě vyšší, víme. Je vyšší, je opravdu zhruba dvakrát vyšší než u běžného dieselového motoru. Čím to je? Je to cenou baterií a tam je důležitý si velmi dobře vyspecifikovat to vozidlo se zákazníkem,
my k tomu máme nástroje, my tomu říkáme topek a vlastně zákazník popíše svoji denní rutinu, svoje cesty, my to zadáme pomocí Google Maps a my jsme schopni spočítat, kolik potřebuje baterií, kolik potřebuje nabíjecích bodů. Jo, takže a na základě vlastně počtu těch baterií se hodně odvíjí i ta cena toho vozidla. Jo? To je asi jedna z nejvyšších položek toho vozidla. Takže říct paušálně je to dvojnásobek nejde, protože to je velice specifický. Rozumím. Každé vozidlo je prostě jiné a podle přesně toho tak. odpovídá. Ale to je i u těch dieselových taky. Podle toho, co si postavíte, tak ty ceny jsou ve velkém rozpětí a říkám, v případě těch bateriových paketů tam je to ještě víc. A je nějaká představa, že třeba do budoucna v dalších 2-3 letech ta cena půjde dolů, když ten vývoj těch baterek vlastně bude Vemte asi... si, my jsme v podstatě před rokem měli nakalkulovaný to vozidla velmi zhruba 3x dražší než dieselový, letos už jsme jenom 2x dražší a to bez jakýchkoliv dotací, takže s tím, jak se ta technologie bude rozvíjet dál, výroba baterií se bude zlevňovat, všechno, takže se dá počítat i, že časem cena těch vozidel bude taky dolů. Tak uvidíme. Já doufám, že to je super, je to super auto do měst, jo, na tu distribuci, na tu city logistiku, za mě to je prostě super. A já jsem jako petrol, jak jsme se bavili předtím, já jsem opravdu petrolhead, ale tady to dává smysl, je to čistý, tichý, vidíte, že to je velice komfortní a tady je dobrá i ta akcelerace, jo, protože ve městě, když vy se potřebujete někam zařadit, potřebujete výkon a ten v tom elektrickém autě je, že? Tady pojedeme zatáčku. Jedeme nějakých 35 km za hodinu. Já tomu dám, jak se říká český, plný knedlík. Vidíte, vyskočila ručička ke 100. 50, 55, 60, 65, 70, jo a furt to jde nahoru. Sice jako máme využití 100%, takže spotřeba... Jsme na 80. Na 80, pardon. Jsme na 80 km, využití baterky bylo 100%, takže jelo to prostě naplno, ale to zrychlení prostě bylo neskutečné. Nechci říct, že mě to úplně zatlačilo do sedačky, ale... Je to popelář, jo, 3nápravový popelář s nástavbou, ale... S výkonem 300 koní, takže... Jo a teďka vlastně jedeme na nule, že? Ani nebrzdíme, že jak jsem vysvětlil, one pedal driving, mám pozici pedálu, která mi umožňuje plout, cruising pěkně, takže ani nebrzdím, ani nezrychluju, nespotřebovávám, ani nedobíjím. Jo, prostě jedu se trvačností toho auta, vidíte, že ta setrvačnost je krásná, jo? Jedeme 65 km/h, bez toho, aniž bychom spotřebovali cokoliv. Jo? Já zrychlím na těch 80, aby jsme tady neblokovali dopravu. Jo, když máte klidnou nohu, tak i ta spotřeba je to stejný jako u dieselu. Když máte klidnou nohu, máte menší spotřebu. Tím, že vlastně auto poháňá elektromotor, není tam klasická převodovka, tak ten pohon nemá takový odpor. Takže využití toho elektromobilu je v podstatě efektivnější, se dá říct. Přesně tak. Je tam třístupňová planetová převodovka. Dojížděme ke křižovatce, rekuperace 2. stupeň, 3. stupeň. Skoro stojíme. V podstatě bez šlápnutí na brzdu. Já to vypnu úplně a doplujeme. A vlastně můžu dobrzdit na provozní, anebo můžu dobrzdit tu rekuperaci. Pořád nestojím na brzdě a to auto až teďka si zastavím krásně. No a teďka můžeme si jet. Jo, víte, ten vjezd do té křižovatky s tou akcelerací je prostě strašně příjemný. Takže je to o zvyku, se dá říct. Člověk si na to zvykne za... Velice rychle si člověk zvykne, je to strašně komfortně, je to příjemný prostě. Jako do toho města, že prostě používáte jeden pedál. Jsme zpátky na parkovišti, mrkneme na to ještě zvenku. Tady mám vlastně na masce označení 220e, takže elektrické auto s výkonem 220 kW, jak už jsem říkal, 300 koní. Všude vidím kvůli aerodynamice digitální zrcátka. Za mě prostě tady popeláři a distribuce ve městě a podobně, to je přesně to využití, kde tady ty elektromobily nebo elektrokamiony mají svoji
svoje místo, kde to prostě má fakt nějaký význam. U těch kamionů v dálkové dopravě, já osobně, říkám já, za mě to tam úplně jako nemá takový význam. Dojezd při těch 5 baterkách je nějakých, co jsem se díval v papíroch, 500 km. Takže za ideálních podmínek. Takže si vezmeme trasu Praha-Brno tam a zpátky, když bude všechno úžasné, tak to vyjde, ale sami víte, že kolikrát to tak úžasné není. Tady vidím vlastně umístění baterky na podvozku, jedna, na druhé straně druhá a třetí kabina je tady v prostoru pod kabinu, tam vlastně, kde je klasický motor. Já jsem ještě říkal, že Evropská unie dala do roku 2030 takové nařízení, které by měli ti výrobci dodržovat. Ty nároky jsou šílené. V roce 2030 by podle nařízení mělo jezdit 400 000 nákladních aut elektrických. Roční spotřeba 42 terawatt-hodin, což je spotřeba 17 milionů domácností. Bylo by potřeba vybudovat 9 nových větrných parků, každý by měl 170 turbín, anebo toto si představíme asi víc, 11 nových atomových elektráren. Jo, takže si představte, jako co všechno je potřeba vybudovat, aby se toto splnilo. Je potřeba vybudovat 400 000 nabíječek v depech a 50 000 veřejných nabíječek. Jo, takže současné tempo si myslím, že asi tomu jakože moc neodpovídá, když vidíme, co se děje. Takže jak už jsem říkal, jedna věc je výroba elektromobilů, další věc je infrastruktura, která prostě nedosahuje toho, co by měla. Mrkám na ty baterky, ty jsou typu LFP s litiem a fosfátem železa. Jak jsem říkal, tady jedna, druhá, pod kabinu třetí, tady by bylo možné umístit ještě další 2. Místo motorů elektrický modul. Pro montování elektromobilů byla v Eindhovenu vybudována samostatná hala. Tam to funguje vlastně tak, že kompletní podvozek, kabina se namontují v klasické výrobě, pak se to přetáhne tady do té nové elektrohaly a tam se domontuje vlastně tady ten high voltage, je to označované, prostě ta elektroinstalace, abyste tomu rozuměli. Výkonově jsou ty motory od 170 kW, což je 230 koní, až po 350 kW, což odpovídá 480 koní. Má to vlastně elektromotor s integrovanou převodovku. Kapacita baterek je až 525 kWh. Aby jsme to měli komplet, tak jsme na místě pro nabíjení. Podíváme se na to, jak postupovat. Otevřu zástrčku na podvozku. Vezmu nabíjecí kabel, nic složitého. Šupnu to tam. Teď vidím, že kontrolka zeleně bliká, což znamená, že probíhá komunikace mezi autem a nabíječkou. Jo, teďka vidíme, použijte svoji kartu na autentifikaci toho nabíjení a jsme připraveni na nabíjení. Teď se to tam připravuje. Jo, čekáme, píše to tady komunikace s podvozkem, to je to, co jsem říkal. Vidím, že zelená kontrolka pořád bliká. Už se to všechno spárovalo, takže vidím, že nabíječka na autě, teda nabíječka, baterka na autě je teďka na úrovni 49%. Za 21, 22, 23 vteřin to do auta napumpovalo tady tu energii 1,454 kWh a příkon, snad to říkám dobře,
je teďka 317 kW. Elektrika není moja silná stránka. Jo, takže když maximum máme nějakých 325, tak tady to valí v podstatě skoro na maximální výkon. Takže do plného nabití nám to zabere hodinu a 18 minut. Jo, takže na nabíječci teďka mám 50% baterky a do plného nabití bych tady stál hodinu 17, už to jde pomalu dolů. Jo, tady vidím ten příkon 317 kW. A tady vidím ukazatel, jak to postupně nabíhá. Já se nestačím divit, když se tady tak bavíme, tak samozřejmě došlo i k tomu, někdo přijde, vezme mě kabel z auta, vytáhne to, dá si to do svého, což teda nejde. Jo, tady mám další možnost vypnutí tlačítko stop, taky když ho zmáčknu, naběhne tam, že mám přiložit tu kartu, kterou jsem to začínal. Takže jestli máte představu, že si dáte auto někde na nabíječku, jdete pryč na 10 minut, někdo vám vezme kabel a začne si nabíjet svoje auto, tak to tak nefunguje. To jsem třeba já o sobě taky nevěděl. Jo, teďka když to chytnu, nezabije mě to, ani to nejde vytáhnout. Jo, je to tam zacvaklé, vidím místo blikající kontrolky svítí zelená, takže je to teďka spojené s tím autem. Až v momentě, kdy to vypnu buď v kabině, nebo tady přiložením karty, tak teprve se tam povolí a v tom nějaké zástrčky a jde to následně rozpojit. Všiml jsem si teda ještě tady označení nabíječky 360, jo, takže maximum je nějakých 360 kW nabíjecí výkon. Aby jsme tady nestali hodinu, tak jsme to tady nabili tak cvičně, takže z 50 na 60% se to dostalo za nějakých 10 minut. Jo, takže řidič zase přijde, přiloží kartu na čtečku. Yes, we can. Zmáčkneme stop, chce to autorizací. Yeah, I told it. Přiloží kartu. Jo, tady nám to napíše stopping. Charging is stopped. Potvrdí OK. Tady to vidím všechno. Kontrolka zasla. Vytahuje. Hotovo. Thank you, have a safe journey. And we can go. Máme tady přijíždějící soupravu. Zase úplně v tichu. No a tady jsme u hákového nosiče kontejneru a už jsem to nakusl během té jízdy. Jak je řešený nástavbář a v podstatě připojení na vozidlo nám řekne následně teďka produkťák DAFu. Pojďme si to poslechnout. Samotný auto nemá klasický PTOčko. Máte pouze ePTO, což je v podstatě pouze zástrčka. Tam jak jsou? Vidím. Oranžové kabely. A oranžové kabely vedou tady po rámu až k... Tady je právě čerpadlo a čerpadlo montuje nastavbář. Čerpadlo jde tam od nastavbáře, pak tam je chlazení k tomu čerpadlu. Aha. A výhoda je v tom, že nastavbář může umístit to čerpadlo kam chce na rámu. Pak od nás prostě dostane další kabely, pokud to bude chtít. A ovládání toho čerpadla a té nastavby je neskutečně tichý. Což je zase výhoda toho elektrického pohonu. Zapnu čerpadlo, povolilo se zajištění. A vidíme teda, že je to fakt jako relativně hodně rychlé. Tiché.
Jediné, co slyším, tak je vlastně vrčání čerpadla a pípání pojistky, aby lidi věděli, že se něco děje, jinak v podstatě vůbec jako nezaznamenáte, že se něco odehrává. Jo, odbrzdil auto, postupně popojíždá. Je to demo driver, ale je vidět, že to nedělá poprvé. No, za minutu a půl má hotovo. Já jsem si vlezl závětří, aby mě šlo slyšet. Počasí nám sice vyšlo, ale strašně fučí větr. Myslím si, že za mě další celkem zajímavé video. Elektroauta, asi budoucnost, myslím si, že se tomu jako úplně nevyhneme. Akce perfektní, musím Dafu znova poděkovat, že jsem sem byl pozvaný, pro mě zase celkem zajímavý zážitek. Uvidíme, co bude dál. Když jsem tady z Prahy letěl, tak jsem v letadle potkal prodejce katrošů, Alešu, zdravím tě, i s manželkou. Ten mě říkal, že by bylo taky něco možné, ale že můj zaměstnavatel musí koupit další 2 bagry, tak uvidíme, třeba to dopadne. Zatím se teda mějte, ať to fičí z pohraničí.